Dalo by se říct, že nastává den jedna naší dovolené, byť jsme ještě ve Strokčicích. Náďa se nahoře maluje, tak už je takřka všechno připravené na to, bychom mohli odjet. Jedeme do Norimberku a pak letadlem někam, kde bude hezky, kde bude hrozně hezčí počasí než tady. Je fakt hnusně, ale musím tady říct, že mi strašně zvedla náladu ta hodina navíc, díky tomu posunu času. Já to vypadá, ale jsem fakt dobře vyspalý a fakt se těším, konečně zase někam vypadnout. Takže tak no, já udělám snídaní a pak jdem. Před krátkou chvilkou jsme dorazili do Norimberku, do Norimberku. A jsme rádi, že jsme to asi teda trefili, vypadá, protože tak jo. Uvidíme, nicméně, jako minimálně tady byla P12, což je dobrý znamení. To sedí. Nicméně celá ta cesta byla hodně zajímavá, protože vlastně začala tím, že nás kontrolovali na hranicích, na česko-německých hranicích. A dokonce tam museli mít nějaký nafukovací stan, protože tam prostě není ta budova, že jo. Jak dlouho už nejsou jakoby hranice v Evropské unii. A nejvtipnější bylo, že ta paní, která nás tam kontrolovala. Tak se snažila mluvit česky. Přesně, a jako docela to šlo. No, ona si možná kontrolovala, jsem myslím, fakt Češi. Asi jo. Ale kvůli tobě, že jo. Jasně, já jsem zarostlý, to já jsem jasný uprchlík. No a tak samozřejmě jako tak jako nás lustrovala, koukala na ty pasy a pak jako zahlásila jako ultimátní otázku v češtině, což mě teda fakt překvapilo. Prázdný? A teď ano. Já prázdný? A get out. A bylo to vyřešený, takže nikoho jsme nepřeváželi. Na druhou stranu, kdyby věděla, kam jedem, tak by nás možná kontrolovala víc. No, nic, spěcháme. No, uvidíte sami, kam jedem. Uvidíte sami, Káťa, že celá nadšená. To. Já jsem nervózní z toho, že za 2 hodiny nám letí letadlo vůbec. Nemám představu, kde jsme. Já těžký, to je jsme tu. Na letiště. A ještě nevíte, kde jsme? Na Alexandrově letišti. No, tak teď když řekli, že jsme na letišti Alexandra Velikýho, tak už to asi říká. Já jsem neřekla Velikýho. No, takže tam. A nechají nás tady má chodit po letišti, to se mi ještě nikdy nestalo. Je to divný, no. To divný, jdeme si pro auto. Já jsem zažila své první taskání letadle. Juhu! Bylo to strašně divný. Tak jo, jdeme si pro kávu. To je naše auto, Volkswagen, hezký, rádio nalazeno, snad z toho nebudou copyright claimy. Po půl hodině jsme se dostali spoza zad kamionu, co nás brzdil, aby jsme najeli na traktor naložený dřevem, nebo co to je. Tamhle tady máme jet. Jsme tam původně nechtěli, protože to vypadá jak hrát prostě auto. To projeď a prostě jakoby rovně. Wow, auto brečí. Ty vole, co to je? Vůně se pohnul žaludek. Počkej. Hele, ohryt, my jsme to přejeli. Já říkám, mám zaparkovat tady. No, asi někde tady. Já se neotočím, tady je konec, tady budu se celou dobu couvat. Ty si děláš pitu. No to teda ne. Ten někdo tady otáčí a já vám tady prostředku, já mám výhled na jezero Ohryt. Teda doufám, že jsme na Ohryt. Možná to nemůže jezero v Ohryt. Ohrytské jezero. Wow. Ty klas. Tohle je hardcore. Je se tady to otvírání piva. No jasně. Čekat. No jo, tak klasicky to můžeš odzátkovat. Není úplně klasicky.
Tak myslím, že to za mnou, tamhle to je fakt krásný spektákl. Dorazili jsme včera v noci, takže žádný velký snímky jsme točit nemohli. Ale takhle po ránu to sluníčko má fakt sílu a opravdu vidíš, že jsme tady o dost níž než v České republice. Ohryt je hezký, zatím jo, zatím jsme stihli vidět jenom kousíček sice, ale je to fajn. Působí to trochu jako město duchů, protože jsme mimo sezónu. Ale je to fakt nádhera a už se moc těším, až Káťa vyleze z té sprchy a půjdeme se najíst, protože už se zase zevlíme hodinu úplně zbytečně a už bychom měli být venku, já už chci tam nějaký jídlo. Hezký, co? Líbí se mi tady. Moc. Luxusní restauraci. Škoda jediný co, že není na břehu moře, teda na břehu jezera, a to je fakt nádhera. Zpívám se tady jak prostě na výletě, opravdu mě v létě, ještě přitom už je konec října, skoro listopad. Sluníčko, jsem v tričku, nádhera, boží. Jsme si objednat snídaně v 10 nebo kolik je hodin, jsme čekali na slečnou, než se upravila. Au, nekosně do ucha. Já si dám pirošky a Káťa si dá solený palačinky. Slaný palačinky. Tady píšou solený palačinky. Solený. Tak, to je přesně ono. Já jsem si objednal pirošky. Je to teda smažený jak řízek. Já jsem fakt zvědavý, jaký to bude. Mám tomu nějakou tady tu tatarku. A on to v tom úplně koupal. Toho pálivu. Je to nějaký sýr. A šunka. Je to hrozně dobrý. Je to slaný. A je to přesně, jak jsem si představoval. To je hrozně dobrý. Takže já jdu do toho, čau. Ahoj. Palačinka se taky sanou smetanou. A si jdem na vrchu. Hromadu ještě. Hej, kočka. Nazar, kočko, co tady dělá? Jsi krásná kočička. Ahoj. No to já jdám salámek. Ne? Snídaní. A teďka máme sami pro sebe loď, jedeme se projet, protože je fakt krásný počasí, na to, že teda je říjen samozřejmě. The first one was good, half an hour, it's okay. Thank you. Thank you. Your first time here, maybe the last. Maybe not the last. We will visit this in summer. Okay. Okay.
Tak. Co slyšeli právě. Takže nás okecal, jsme tady se promenádou. Ale krása, krása. Takže teďka můžeme si natočit úplně všechno, uvidíme údajně krásné věci. Takže si je budeme si natočit. Tak jo, tak jedem na výlet. Kde scháníme nějaké suvenýry, předtím, než se vydáme na jednotlivý kostely a památky. A než vyrazíme dolů ještě na to nějaký opatství, nebo to je svatýho Nauma. No ale tomu všemu předcházela úplně krásná projížďka lodí s Bobem. Bob nás provez, všechno nám řekl. Bob byl skvělý, hlavně tady všichni mluví anglicky, což je úplně... Zatím, ale je to úplně vynikající a rozhodně, pokud třeba se vám to líbí, tak se nemusíte vůbec bát sem přijet, protože prostě se tady domluvíte, všechno vám všichni vysvětlej. Ceny jsou tady, ani s nám neudělajte. Tak ceny jsou tady přívětivý, je to tady fakt hezký a hrozně tomu pomáhá a to nám taky říkal Bob, že je tady hrozně hezký počasí, že to je trochu nezvyklý, ale že jsme to dobře vychytali, tak máme štěstí. Prostě, no. Já už mám všechny suvenýry, nevím, jak teda ty, Zdeňku. Já ještě nic, to já se ještě podívám. Ještě pojedu někam dál určitě se podívat, takže... Myslím, že jsi nějak strašně vybíravý, až nehorázný. Nejsem. Našel jsem krásný perličky, ale ty prostě nebyly moc pěkný, nebyly moc krásný. Byly krásný, ale nebyly krásný enough pro moji maminku. Tak jo. Takže tak. Takže se tady procházíme a já furt se ještě nedokážu rozhodnout. Co mi to nejvíc připomíná ze zemi? Mm-hmm. Jo, protože to má kousky Turecka, kousky nějak Itálie, Řecka. Auto. Auta, spousta aut. Ale jako... Nevím. Je to příjemný, přímořský... Nebo přímořský, no vidíte, není to ani přímořský. Není to přímořský, je to přijezerský. Přesně tak. Ale... Tak, já tě měla infarkt právě. No, je to takový jakože poklidný. Slunečný, má to takový ten jako ráz toho, že je to jak někde v Itálii, ty no, uličky v Řecku a tak, ale je to takový kamené, jako vlažba. Je to takový evropský, no, takový jako slovanský. Jako slovanský. Východoevropský, ještě ke všemu. Hrozně bych to tady chtěl vidět v létě. V létě by tady mohlo vypadat mnohem ještě hezčejš. Jo, ale chtěli jsme jít, nebo respektive chtěli jsme se zeptat, jak se hajkuje v kopcích, jaký to je parádní dobrodružství. Nejde to. Tak nám to nedoporučuje úplně. že tam jsou zvířata. Velký zvířata, no. Takže bez nějakého průvodce by to bylo dost risky. Takže tam nepůjdeme. Takže dohodnejdeme. My jdeme sníst úhoře. Že jo, dáme si úhoře.
Jo.